Nazdar. No to víš, já jsem dneska přistavoval, jenom počítač, tu, jak jsem se musel přistav. No, kam bych asi šel? Jdeme se podívat, co je v lese novýho, ty vole. Jestli tam nevrosta nějaká houba. Jo, hele, a nebo zjistíš, jak máš počítač, jak najednou máš času, ty vole. Jak máš najednou feel tight. Jak jsem si říkal, kam se na houby mohli jet, tak mi napadlo jedno místo, kam jezdíme leta. Najděte si těch bažinek sami. Kde jsou, to vidí jenom Berta. To si zjistěte sami. Ode mě už neuslyšíte ani slovo. Tak, já jsou na místě. Houby tady jsou. Výhoda, moc se jenom moc neleze. Jo, kde to jsem? Vy jste to ještě nepochopili. Táto, pro Ježíše Krista! Pro Ježíše Krista, vstávej, nechrápej! Kriánka hoří! Tak, teď můžete tipovat, kde toho se straším. Takže vidíte, je ráno, půl osmi a šučík je na houbách. Zaplň pámu, že klektem komp, ty vole. Aspoň se celok někam podíval se do lesa. No já jdu houbařit, já se zále nebudu kecávat, já mám dosti skam pecáj, ty vole. Takže během 15 minut máme dva košíky. Takže houby do auta, do kufru, no a my budeme zatím pokračovat dál, přátelé. A že byl na takovém zvláštním místě, hledajte se to z důvodu, že a moc jenom nechodí. Lidi se sem asi bojej a nikdo moc nechce na kryánku chodit. Takže já se sem tam také zajdu. Místa své vám neřekl, stejně vám hovor byste to našli. Ale hovor byste i hovor našli tu kryánku, teda bychom šli do detailu. Protože já jsem se nastěhoval, hledal jsem ji, tak je každý posel doleva, doprava, doprava, doleva. A já jsem jednou sbíral huby a vysloveně jsem narazil právě na takový ten zvláštní jakoby krmelec a takový ten ohradník, kde stál dřív ten dům. Vy jste to viděli vlastně s Jarkou Prokašovou, mám tady krásně o tom dokument o tom místě, takže já se můžete podívat, jestli tady zahráte Jarka Broky, stříček Hubert, tak si to krásně se vám to vyběhne, co na kterém místě já dneska jsem. Takže my jdeme ještě hledat. Zapadit pánbu, já jsem rád, že počítač kleknu, protože ty vole, jsem se dostal takhle brzo do lesa a nemusel jsem vůbec řešit nějaký videa nebo nějaký střih. Tuto se stříhám o tom mobilu, kvalita nic moc, ale tuto je lepší než nějaký počítač. Ti můžu říct, tuto je opravdu orgazmus. Hele, na pohodu, na klid, úplně úžasný. Já si veselně lahodím, ty vole. Mám vás dovést na Kiliánku. Kde to je? Já jsem myslel... Počkáte tam v rozbořený hájovně. Pak si vás strejček převezme, až se setmí. A jak vidíte, tak jsme doma. Nějaký úlovek byl. Moc těch hub není, přátelé, moc to letos jako nebylo, jo. Jako, vidíte, jako jich jenom pár. Já čekám na kréče, kdy udělá kafe. No a houby už máme doma. No vidíte, docela si bez toho počítače umět než ho představit, že to takový opravdu... Je to takový trošku zase jiný odreagování, jo? Takže jsme vlastně měli takovou dvorní procházku a prostě jsme si nějak užili. Když si koukáš na tohle, ty země, to nekoukej, to nejsou houby. Mějte se moc hezky, já se s vám hloučím. Ahoj Lukáš, čau.